Dobrý ráno, je právě 6.02 a já jsem dorazil k sobě na dílnu a dneska mě čeká jeden důležitý úkol a to je dorazit do Berlína, do jednoho autohausu a podívat se na auto, který jsem si vybral místo Čendy. Takže jsem si říkal, že vás vezmu s sebou, ukážu vám, jaký to je si zapřáhnout vlek, dojet si do Německa, do nějakého autohausu, domluvit se tam s nima a zkusit si přivést auto a co všechno to obnáší, protože můj táta se tímhle tím živí už nějakých možná 25-30 let a já mu s tím ze začátku pomáhal, když jsem skončil ve škole, takže k tomu mám taky něco řeknu. Nebudem to zdržovat, jdu si tady rozsvítit do zádu lampy a jdu si zapřáhnout vlek a razím, ať jsem tam včas. Tak já vás zdravím z Německa a je tady strašný rámus, já se jdu podívat tady někam dál, respektive ne z Německa, ale z Berlína a už jsem zaparkoval tady u BMW dealerství. Sice trošku na prasáka, stojím tady takhle u takového výjezdu, ale nechtěl jsem jezdit k ním na parkoviště ještě, protože jsem si nebyl jistý, jak tam bude vypadat a nechtěl jsem úplně předbíhat. Takže jsem to tady nechal zapíchlý a říkal jsem si, že než se tam vydám, se jenom zamknu, tak se ještě přihlásím. A já jsem vám nedopověděl vlastně tu storku, co jsem dělal, když mi bylo 20. Mě totiž táta tehda řekl, jestli si nechci udělat vlastně řidičák na plaťák, na vlek, kterým se dají tahat auta, že by jsem si tím mohl něco málo přivydělat. Takže já jsem si to udělal tehda řidičák a byl jsem tátovi pro pár aut takhle v Německu, protože on se tím živil a tahal auta z Německa. Když se mu nechtělo někam jet, tak tam poslal mě. A byla to teda výborná škola pro mě. Já teda neumím německy, umím jenom Schnitzel, Fest ist Preis a Unfall a Motorschade. A to je asi tak všechno. A takže jsem tady takhle s takovouhle svojí němčinou jezdil po Němcích a oni to většinou spíš byli Turci v těch autobazarech. A kupoval jsem, respektive nakládal jsem takhle auta a jezdil jsem potom domů. Měl jsem z toho strašně různých příhod, rozbily se mi auta, rozbil se mi ten vlek. Občas to bylo taky nepříjemný, ale fakt jako skvělá škola. A teď už jsem teda dlouho s vlekem nikde nebyl, ale říkal jsem si, že tohle auto, jestli to vyjde, tak že si ho budu chtít prostě přivízt sám a všechno zařídit sám. Takže já jsem teďkon ležel 14 dnů v různých inzerátech na mobile, v podstatě vlastně znám je skoro nazpaměť už ty inzeráty. A rozhodl jsem se pro jeden konkrétní model. Dozvíte se za chvilku, co to je. A teďko na mě vyskočil vlastně nový inzerát tady na auto, na který jsem se byl podívat. Líbí se mi, že je v Berlíně. Líbí se mi, že tady mají vlastně ještě jedno podobný přímo tady u toho dealera, je to oficiální dealer BMW. Takže jsem si říkal, že by to mělo být v pořádku, tady strašně fučí. Jsem si říkal, že to prostě zkusím a uvidím, protože ten Berlín mám 3 hodinky a kdyby náhodou to auto bylo jakoby na prd, tak bych se prostě sebral a jel bych zpátky domů a prostě bych to neřešil. Vyrazil jsem sem. Tady k tomu mám jednu poznámku. Takový ty YouTubeový kanály, který se věnují autům, hodně propagují Car Vertical. Já jsem se nechal zinfluencovat a zaplatil jsem si několik kontrol, respektive reportů podle vinek, podle VIN čísla na ty auta, které se mi líbily. Nebylo to špatný ty reporty, občas mi tam jako vyskočily zajímavé informace, ale do toho jsem si ještě dělal vždycky reporty na CBA.cz a musím říct, že ta CBA je daleko lepší. A třeba konkrétně auto, na který se já jedu podívat, tak i ten dealer sám mi řekl, že tam byla vlastně jedna Škoda a že bylo nabouraný a opravený, ale že ta oprava stála plus minus 2000 euro. Což u auta, já se koukám na ročníky 2020, 2000 euro je v podstatě škrábanec na dveřích nebo nějaký lak nebo něco takového, není to nic hroznýho. Tak jsem si říkal, to je fair, to se mi líbí. A právě to auto jsem si projel na Car Vertical a tam mi paradoxně se vůbec nic nenačetlo, všechno svítilo zeleně a až CBA mi vlastně potvrdila to, co mi říkal ten dealer. Takže jsem si říkal, OK, tak to je fair, mě nabouraný auto, když je dobře opravený, nevadí a když je to prostě takhle něco malýho, tak si myslím, že to je úplně jako v klidu a navíc aspoň je lepší vidět, že ta prostě historie je kompletní a nikdo si nic nevymýšlel a tak. Navíc tohle je fakt oficiální dealer pro BMW. A je to všechno posichrovaný, takže tam je úplně v pohodě. Tady jenom takový point jsem chtěl, když si budete hledat takhle nějaký auta, tak asi bych osobně víc preferoval tu CBA než ten Car Vertical,
Není to nějak sponzorovaný video, je to jenom čistě můj takovej osobní tip. A já už to nebudu dál zdržovat, já jsem hrozně zvědavý, jak to auto bude vypadat a půjdu se tam podívat. Doufám, že to všechno klapne. Blbý je, že kdyby to klaplo, tak já musím rychle udělat nějakou expresní SEPA platbu a budu doufat, že jim ty peníze přijdou dneska a pak tady budu muset počkat, až jim dorazí na účet a pak teprve oni mi to auto dají. Takže doufám, že to všechno klapne, že se nic neposere. Takže já to tady jdu tamhle zamknout, tamhle a pak si tady naštráduju do BMW a jdu se tam zkusit podívat, jak to tam vypadá a jdu si prohlídnout to auto, takže se přihlásím snad za chvíli. Tyva, tak to bylo rychlý. Týpek mě vzal k autu a mají tady pěkný vlastně třetí, respektive druhý podlaží a mají tady jenom auta na prodej. A auto teda vypadá úplně luxusně, nechal mi ho otevřený, můžu se ho podívat. A tyva, je hezčí, než jsem si myslel, takže je to v prdeli. Asi jsem se zakoukal a asi není cesty zpět, takže uvidíme. Tak jsem to koupil. A nákup proběh skvěle. Je to teda zvláštní pocit, trošku se vám u toho klepou ruce a je to takový, i když jako týpek, který mi to prodával, tam byl úplně skvělej. Skvěle mluvil anglicky, hrozně hodnej, nechal mi prolíst to auto, všechno super. Ale prostě je to takový zvláštní si kupovat něco takovýhleho. Nicméně všechno proběhlo v pohodě a já jsem někdy kolem 10. dopoledne, respektive 10:30, tak jsem poslal platbu. A teď už je 2:30 a já stále čekám, až jim platba dorazí jim na účet, protože z mojí banky to odešlo, o tom mám potvrzení, ale teďkon musím počkat, až jim to cinkne na účtu a jakmile jim to cinkne, tak já si budu moct jít naložit auto a budu moct odjet. Což mě trošičku štve, protože tady čekám jak šulin, ale jako chápu, že to nemůžou nechat, nebo respektive, že nemůžou nechat odjet to auto jen tak, bez toho, aniž by jim ty peníze přišly. Bohužel to potvrzení z banky ode mě jim jakoby nestačí, ale je to OK. Jinak to auto, já vám ho ukážu až za chvilku, ještě přesně nebudu říkat, co to je za model. Mám z toho hroznou radost. No nic, zbytečně bych se zase rozkecával, za chvilku tam vlítnu s prosíkem, jestli se nemůžu aspoň naložit. Pak zkusím dělat nějaký záběry z nakládání a pak se nějak přihlásím a to auto vám představím. Takže je druhý den po tom, co jsem se před chvilkou přihlásil. A tak jak jsem říkal, že bych byl rád, kdyby to dopadlo, že jim přijdu ty peníze, já se auto naložím, odvezu domů, tak to nedopadlo. Klasicky, já vždycky, když prostě se na něco těším a něco mi má přijít, z něčeho mám radost a tak, tak se vždycky něco posere. Takže já i vlastně trošičku se s tím počítal, že se něco takového stane. Takže já jsem včera odjel domů, z toho jsem nic nenatáčel. A teď jedu zpátky, ráno jsem čekal, až mi to potvrdí, abych tam nejel zbytečně. A potvrdili mi to někdy kolem 9, že ty peníze přišly, takže já jsem kolem 10 vyrazil z Děčína. A teďko je 12:45, kolem 1 bych tam měl být. Takže tam přijedu, řeknu, dejte mi klíčky, dejte mi auto, co nejrychlejš to naložím, pojedu do Děčína. A bohužel už to nestihnu přihlásit a nic na tom jakoby udělat. Myslím, že jsem povedl aspoň pár záběrů, abych mohl vydat tohleto video, protože ho chci to auto ukázat na konci. A pojedu se zbalit a touhle dobou zítra budeme v Portugalsku s Kateřinou. takže to prostě je hodně natěsno. Ale ještě tomu Portugalsku, abych vás jenom tak trochu nalákal, tak jedu tam vlastně z Land Roveru, tam měli předváděčku novýho modelu. Range Rover Sport SV, což je teď asi možná nejrychlejší sport, který je. A my ho máme z Portugalska dovíst zpátky do Čech a chci z toho dělat video, takže teď jsem si na sebe trošku ušil bič, abych to video opravdu udělal. A to počítejte, že to video potom bude taky. Takže já už se teď jdu věnovat řízení, abych přece nějak hůstne už doprava před Berlínem. Tak jdu řídit, za chvilku se přihlásím z nakládání auta, tam už ho poprvé uvidíte a až ho naložím a přivezu do Čech, tak vám k tomu ještě něco řeknu, takže ještě vydržte. Tak máme naloženo, trošku jsem vypadl ze cviku s těma kurtama, ale nakonec se to tak nějak povedlo. Doufám, že to je všechno správně chycený a já asi můžu vyrazit, takže teď už jste viděli auto, razím směr doma, ať jsem doma co nejrychlejš a tam vám ho zkusím ukázat.
Tak jsme doma a Bavorák už stojí v dílně, já už můžu konečně nosit tady tuto čepici a jsem teda úplně hotovej. Nakonec jsem celou cestu, respektive celá cesta zpátky mi zabrala nějaký 4 hodiny a už jsem toho měl docela plný kecky, ale stihl jsem ještě udělat evidenčku, takže teoreticky by to potom mohlo jít co nejrychlejší na čísla. Nicméně já zítra ráno, vlastně kolik je teďkon, 7:15, tak přesně za 12 hodin budu odlítat do Portugalska. Takže toho je fakt jakoby dost, takže to auto teďkon tady musím nechat. Chtěl jsem ještě udělat nějaký to představení a něco málo vám o něm říct, ale asi to nechám takhle, jak to je. Samozřejmě už jste poznali, je to trojkový bávo, je to M340i a mám z toho strašnou radost, protože jsem původně koukal úplně po něčem jiným a pak jsem zjistil, že už vlastně od roku 2020 se dělaly tyhle ty M340iíčka, což je generace G21, protože to je v Turingu. Je to 12. měsíc 2020, takže bohužel, bohu dík, ale asi spíš bohužel, je to už ten mild hybrid, takže to má ještě jakoby přídavný malinký elektromotor, který pomáhá trošičku spotřebě. Kvůli tomu to je ale taky trošku utlumený na zvuku, protože ty verze, oni se dělali asi rok, rok a půl bez tohohle elektromotoru, tak měli lepší zvuk, měli fakt jako úplně libový zvuk. Tohle to úplně není vončo, ukážu vám ho potom, až se vrátím v nějakém dalším videu. Ale i tak je to skvělý a teď jak jsem to byl projet, tak je to fakt hustý. Jak je to čtyřkolka, má to nějakých 374 koní. Je to dobrý, mám z toho strašnou radost. Vím, spousta lidí prostě bavoráky nemá rádo, mně to je asi víceméně jedno. Já jsem si jakoby z toho dělal trošičku srandu, když jsem říkal, jaký auto si pořídím, tak jsem říkal, že BMW jezdí šulini. Částečně to je pravda, ale vlastně šulini jezdí v každý značce a je úplně jedno, jestli to je bavorák, Audi, Mercedes, cokoliv jinýho, tak se vždycky najde nějaký debil. To prostě tak to je. Já jsem prostě chtěl něco zábavného, něco praktického a tohle auto to tak nějak úplně splňovalo. Já to nebudu dál protahovat, už bych se teď moc potom se rozbásnil. Musím si jít zabalit věci, musím tady všechno dát dokupy, takže mě toho čeká fakt hodně. Tohle video bude vycházet až vlastně ve chvíli, kdy my už budeme v tom Portugalsku a budeme natáčet další vlog, kde mimochodem bych chtěl i natočit kurz na focení mobilem. Takže to by jsem chtěl všechno tak nějak pospojovat, tak doufám, že to všechno klapne. Tak určitě dejte odebírat kanál, aby vám nic neuteklo a hned jak se potom vrátím, tak vlastně střihnu video z toho Portugalska a pak se asi hned vrhnu na nějakou pořádnou představovačku tady toho, protože se na to hrozně těším. A rozhodně díky moc za sklidnutí tady toho videa. Dejte schválně vědět, jestli jste si někdo někdy zkoušel kupovat také něco v Německu a jestli jste měli taky takovýhle problémy s placením jako já. A já už stejně ani dneska nemůžu mluvit, takže hele, čau, vidíme se brzo u dalšího videa.